Jako každý rok v Žatci, tak i tento nemohl být bez siláka roku. Letos se celý závod přemístil do obce Klůček a protože Klůček spadá pod obec Liběšice, celý název letošního závodu se nesl v duchu silák roku a neb tentokrát o pohár starosty obce Liběšice. Prostředí bylo dle slov pořadatelů i sportovců ideální pro vrcholové výkony. K tomu přispívalo koupaliště i počasí. Jak došlo, že se ten letošní ročník pořádá zde? A je to proto, že jsme se s Jardou Šrucem, hlavním pořadatelem, bavili, proto jsem mu nabídl právě koupaliště v Klůčku a jsem rád, že jsme se tady dneska setkali a užijeme si slušnou zábavu. A vy se nechystáte soutěžit? Trofnul byste si nějakou disciplínu? Já když vidím konkurenci, tak bych určitě nenastoupil. Celkem se přihlásilo 33 silných žen a mužů z celé České republiky. Ti byli rozděleni do několika kategorií. Máme kategorie do 80 kg, muži do 80 kg, potom muži nad 80 kg a potom kategorie žen, ty jsou komplet celý bez rozdílu váh. Pojďme k samotným disciplínám. V čem museli siláci napnout svaly a vymáčknout ze sebe maximum? Máme bench press s 50% vlastní tělesné hmotnosti, tam se zúčastní všechny kategorie, potom máme sud piva nad hlavu, zvrání do 1 minuty, to se zúčastní pouze muži, ženy jsou od té disciplíny zproštěny. Máme převracení pneumatiky, každá kategorie má svoji specifickou pneumatiku, různě těžkou. Poslední disciplína je farmářský mrtvý tah, tam se zase zvedá 100% vlastní tělesné hmotnosti. Honzo, tak jak se dneska daří? A jo, dobrý, už jsem tady něco nazvedal, jste viděli sami, no, už máme za sebou disciplíny, guláš, barbuchu a zumbu, takže pohoda. Kromě převracení pneumatik pro děti, jak to šlo v reálu při opravdovém závodění? A jo, jako super, ten bench ten si moc nepovedl, tak jako každý rok, ale sudy, ty si mě překvapili, to docela šlo, to se zvednou 25krát, ale jsou tady borci, kteří prostě zvejí strašní pecky a docela jsem překvapený jako konkurencí. O doprovodný program se postaral liběšický spolek Tančící zumbu a hudební skupina z Jirkova Barbucha. Naše kamera nemohla zapomenout ani na ženy. Jak jim se dnes dařilo? Tak já jsem určitě spokojená se svýma výkonama. A co mi nejvíc šlo, byla ta pneumatika, to převracení pneumatik. Co bych mohla napříště třeba změnit, ten bench press, ten je takový asi nejslabší u mě. Ty se takhle účastníš takovýchto soutěžích častěji a jenom na této úrovni, nebo třeba i něco ve větším chmíře, ve větších levelech? Tak já už 2 roky dělám silový trojboj, z těch největších úspěchů bylo asi v roce 2010 2krát 2. místo na mistrovství světa. Za celý den bylo možno chvílemi vidět výkony za hranicí možností. Lidé měli opravdu co vidět, proto doufejme, že v Klůčku se siláci nesešli naposled.